Čus, já vás vítám u dalšího videa, nebo spíš u historicky prvního vlogu Epic Edit. O co v těch vlozích vlastně půjde, no spíš v vlogikách, říkejte si tomu jak chcete, prostě vlog. Budu spatra mluvit o nějakém tématu, nějak se tady na tomhle vlogu vyblbnu, budu se snažit vás nějak zabavit, nějak rozesmát a nějak tak předat tu pozitivní energii, že ano. Takže v dnešním vlogu si teda probereme téma cesta autobusem. Rozhodně mnozí z vás jezdí autobusem, ať už do školy, ze školy, no ale jinak nevím, nebo na výlety, to je prostě jedno. Každý někdy jel autobusem. Takže cesta ranním autobusem. Epic edit. You like it. Kolikrát, když člověk ráno chce s autobusem do práce nebo do školy, tak je narvaný. A když jsem narvaný, tak je fakt narvaný. Není to tak hrozně jako v Číně, tam se fakt musí tlačit do toho metra. Když to vidím, říkám si, děkuju, že žiju v Česku. Kolikrát v autobuse musí člověk stát, jako není to hrozný, ale po nějakém tom čase vás už třeba můžou bolet ramena nebo nohy, jestli máte na sobě tašku nebo se držíte za to zábradlí ze zhora. Je to fakt super, když si můžete sednout, protože si můžete chillovat, koukat z okna. Většina z nás si může dát sluchátka, poslouchat si nějaké oblíbené písničky nebo se učit do školy. A když čekáte vepředu ve frontě na váš bus, tak se vám taky může stát, že asi sednete, tak si k vám taky někdo může přisednout. No a teď si pojďme projít ty typy lidí, kteří si k vám můžou sednout. Druhá možnost. Druhou možností, kdo si k vám může sednout, může být třeba například nějaká starší paní nebo starší pán, dejme tomu kategorii třeba důchodci. No nejspíš se s vámi ten důchodce ani moc povídat nebude. Třetí tip. Chlap, normální ženská, prostě se ptají, je tady místo? Ano, všem, sedněte si. Děkuji vám. A prostě si sednou, neřeší to, nějak si jedou své věci, třeba něco na mobilu nebo na kompu, jestli mají kompa. Čtvrtý tip. To jsou malí děti. Ani moc nechápu, proč vlastně malí děti jezdí autobusem do háje, kortěž se sami, co to krucinál má znamenat. Párkrát se mi prostě stalo, že si ke mně sednul nějaký malý dítě a kolikrát se vůbec divím, že ty děti mají tak dobrý telefony. A ne úplně, že bych jako dal svým malému dítěti mobil. Tátě, může prosím, musíš mi ten mobil, až nepotřebuji šmrdlat TikToky, prosím. Přesně takovýhle ty děti úplně nesnáším. Člověk si chce jenom prostě na pohodu chillovat, nic moc neřešit. Vedle vás si prostě sedne nějaký malý capárk s mobilem, který je snad větší než jeho malá kebule. Co to má sakra znamenat? Pátá možnost! A když máte kámoše, tak je přece kopec srandy, ne? Se máte o čem povídat, máte o čem drbat, kecat, zasmějete se spolu, no zkrátka je to fajn, je to super, je to boží. Tak a to jsme si probrali cestu ranním autobusem a typy cestujících, který si k vám můžou přisednout. Potom tady máme polední autobusy, ty jsou většinou prázdný, což je dobrý, takový poloprázdný. Občas si tam někdo sedne a výhodou je to, že si k vám vlastně nikdo moc nesedne, protože každý, kdo může, tak si prostě radši sedne sám, než aby si k tomu sednul. No a potom tady máme cestu autobusem odpoledne, která je taky docela nějak tak v pohodě. Autobus nemusí být zase tak narvaný, když stanou se výjimky, že je autobus sakra narvaný. Ale přece jenom on je pátek a každý jede domů z intru z práce nebo ze školy. A potom se vám nahrání celý autobus s nějakýma lidma. No a dostali jste se domů do vaší finální destinace, jste strašně šťastný, že můžete jít konečně domů, lehnout si do postele a další den opáčko. Teda pokud ovšem není pátek. No, já doufám, že se vám dnešní vlog líbil. Rozhodně pokud ano, zanechte palec hore, rozhodně mě tím podpoříte a já budu tak vědět, že vás tyhle vlogy budou bavit. Rozhodně nezapomeňte odebírat můj kanál, pokud se vám líbí moje tvorba. Bych vám rád položil ještě jednu otázku, kterou budu pokládat u každého vlogu. A dnešní otázka do dalšího vlogu by byla, jakou hudbu posloucháte nejradši, když jezdíte autobusem. Odpovědi mi napište do komentářů a já v příštím videu
nějaký vyberu, mě se mějte a big up.